na to, že nenosím sukně, tak jsem si koupila tady tu sukni. Ta se mi líbí, protože je jiná. Je vlastně koženková a dá se k ní nosit, dej k ní nosit vysoké kozačky, takové ty nad kolena. A barvička zase úplně parádní. No ještě možná bych tady ukázala jedny kalhoty, které vlastně jsou taky moje oblíbené. Oni teď teda, nevím, jestli to je úplně vhodný ukazov, protože jsou takový jako zmačkaný, ale nebyla to želička. Ale jsou vlastně takhle do pasu a oni jsou fakt, že až úplně takhle pod prsa. A já k ním nosím hrozně krátký takový body jenom. A vypadá to super s tím, akorát, že takhle si to asi úplně nepředstavíte. Ale mám to ráda, vlastně tady ten pánský styl, takže to je jedna z těch mých oblíbených. A co určitě vám chci ještě ukázat, tak je tahle ta vestička. Tu taky hrozně ráda nosím. Já mám ráda vlastně být jiná a trošku se odlišovat od všech těch jiných holek. Takže jsem zvolila tuhle barvu a hrozně se mi to líbí, no, když si to vlastně takhle dám na tu černou kožnou bundu například nebo tak. Pak nosím určitě ráda klobouky, to jste možná už včera mohli vidět, jsem se měla na sobě. Ja som veľmi spokojný. Videli sme veľa použiteľných kúskov, takých striedmých, žiadne výkriky a úlety. Myslím si, že veľmi dobre kombinovateľné veci, ktoré môžu vyzerať práve na tebe veľmi zaujímavo. Za mňa najväčší palec hore a čo sa mi najviac k tebe hodí, je jednak ten zamat, ale potom zase na druhej strane ten extrém, ten pánsky štýl. Nie veľa žien vie nosiť dobre a kvalitne pánsky štýl. Teba si v tých veľkých plápolavých bielých nohaviciach viem totálne predstaviť. Aj keď si o tom pochybovala, vieme si ťa predstaviť. Naplnilo to moje očekávání, jsem zklamaná, že tady toho není víc, když říkala, že chce být jakoby stylistka, že sleduje trendy. Čekala jsem, že tady toho prostě bude víc, takže to mě zklamalo. Jinak v podstatě to, co tu je, tak se trefilo přesně do mého odhadu. Do Maniačok sa človek musí prihlásiť a ukázať to najlepšie, ešte hlavne keď chce byť stylistom, tak proste sa predať, ukázať to a ja som jedným slovom sklamaná. Na rozdíl od vás mě to překvapilo mile. Nějakým, přesně tak, a k tomu se dostanu. Líbí se mi odstíny červený. Ty se mi líbí extrémně se sametem. Bordové. Líbí se mi to, je to barva, která půjde ke všemu. Ty kousky jsou hezký, dají se skloubit a musím říct, že mě dokonce inspirovalo to, co jsem tady ukazovala, vlastně tu šedou mikinu s šedýma kalhotama, že ačkoliv to není naprosto můj styl, tak dokážu říct, že dokud se budu uvažovat, že bych si něco podobného koupila, protože se mi to opravdu líbí, takže já se v tom víc slížím, jak vy.